Z mysu Canaveral na Floridě odstartovala nejsilnější raketa současnosti, Falcon Heavy společnosti SpaceX. Soukromá americká společnost vizionáře Elona Muska chce raketu v budoucnu využívat k letům na Měsíc a Mars. Teď je cílem otestovat, jestli všechny systémy fungují správně. 5, 4, 3, 2, 1. Takto start rakety sledovali v řídícím středisku. Během letu se oddělili 3 první stupně. 2 pomocné bezpečně přistály v areálu misu Canaveral. Třetí měl přistát na plošině v Atlantickém oceánu, minul ale místo přistání a zřítil se do moře. Několik hodin po startu pak druhý zážeh sondu poslal do meziplanetárního prostoru. Bude obíhat kolem Slunce, pouze ta eliptická dráha bude protáhlá natolik, že v tom nejvyšším bodě, v tom nejvzdálenějším od Slunce, bude protínat dráhu, po které kolem Slunce obíhá Mars. Falcon Heavy nese jako testovací zátěž elektromobil Tesla. Soukromá americká společnost vizionáře Elona Muska totiž chce raketu v budoucnu využívat k cestám na Měsíc a na Mars, ale i ke komerčním letům na oběžnou dráhu, kam má být schopna vynést až 64-tunový náklad. Falcon Heavy by měl vynášet například těžké telekomunikační družice, které mohou třeba startovat na Falconu 9, na té slabší verzi raket SpaceX, které teď létají, ale už s nimi ten stupeň nemůže přistát. Asi 40 fanoušků se sešla v jedné z davidských hospod. Na start rakety Falcon Heavy čekali společně několik hodin a sledovali ho živě na projekci. Podobné akce se konaly taky v Brně, Ostravě, Plzni a nebo Bratislavě. Myslím, že to je hodně velký zlom, protože ta kosmonautika v posledních prostě 40 letech zamrzla. Prostě všechno už to je jakoby nudný a ten SpaceX tak tomu dokázal dodat šťávu. Musk i přes značnou pozornost věnovanou tomuto pokusu opakovaně varoval, že první let se nemusí zdařit. Podle CNN jsou v plánu ještě další 2 podobné testy. Takže se podařilo odstartovat, že se podařilo oddělit uvnitř náklad, což byla automobil Tesla Roadster, že se podařilo vrátit 2 stupně zepří zpátky na Zemi, to je ohromný úspěch. Je ten třetí nepřistát na té plošině na oceánu je malinko škoda, na druhou stranu zafungoval správně, tam došlo chybě motoru a ty jste vyhodnotil to, že než riskovat třeba poslední jde plošně, tak vlastně spadl ten modul mimo přistávací oblast, aby navrozil vlastně přistávací plošinu. Čili já říkám 100% úspěch téměř. Co se týká přípravy na start, který to byl včera, tak tam technické problémy nebyly žádné. Odklad se týkal jenom, nebo důvodem kolkoliv bylo čistě počasí. Sám Musk zmínil několikrát, že i neúspěch je pro něj úspěch.